Jirko, já bych tě rád poprosil, kdyby si mohl tak trošku jako zrekapitulovat, co se stalo, proč vlastně jste tu hladovku zahájili. A to samozřejmě můžu udělat stručně. Stručně, prosím. My jsme ji zahájili, respektive já jsem ji zahájil toho 17. listopadu, protože jsem nebyl spokojen s výkonem ministra práce a sociálních věcí Jurečky a John se ke mně připojil den potom 18. No a co ti na té práci Jurečky vlastně vadilo? No, vadilo mi na tom, že vláda se přihlásila jednohlasně loni v lednu, když bylo 45. výročí charty, tak se přihlásila k odkazu charty, což si myslím, že je docela velký závazek. A bohužel se právě ministr Jurečka, který má sociální věci v kompetenci, tak napsal velmi cynický, podle mě urážlivý dopis signatáři Charty 77 Karlu Charlímu Soukupovi, že nemůže vyhovět jeho ponížené žádosti o zmírnění tvrdosti zákona, protože má legrační důchod asi něco málo přes 6 tisíc, a on mu napsal, že v tom případě si může požádat o sociální dávky. Dobře. No, teď bych se zeptal, jak ta hladovka probíhala. Ty jsi se už předtím zmínil, jak jste byli spokojení s tím, jak vám vycházeli vstříc, ochranka u vlády a tak dál. Nikdo vám nedělal problémy z vlády, nezakazoval tam být nebo tak? Ne, určitě ne. Ze strany vlády, respektive kanceláře úřadu předsednictva vlády, byla veškerá vstřícnost, ani jsme to nečekali tolik. A pokud někdo dělal problémy, tak tam naproti je několik stanů z nějakých neúplně asi rozumných lidí, kteří prostě chtějí odstoupení vlády. To je jaksi hlavní jejich požadavek, už tam stanují více jak půl roku, ale oni prostě nemají program. Oni chtějí odstoupení vlády pouze. Tak, dobře. A tuším, že hned ten druhý den té hladovky za tebou přišel pan ministr Jurečka, říkám to správně, druhý den nebo druhý den? Já si myslím, ano, že jsem ji zahájil v pátek a už v sobotu tam byl ministr Jurečka dokonce dvakrát. Byl tam dopoledne, což jaksi není úplně ideální, protože já dopoledne spím. A pak tam přišel znova tady odpoledne, ale se v podstatě nerozuměl lidské řeči. Já jsem na něj mluvil normálně a on nechápal, o čem mluvím, takže jsme se na ničem nedomluvili. Mohl bys to nějak přiblížit, co nechápal? No, můžu to přiblížit. Prostě on mluvil cosi svého, jak je naučen před novináři, a já jsem se mu snažil vysvětlit, v čem je problém. A pokud to někoho zajímá, ten náš rozhovor, tak ho natáčelo několik médií, tak každý si to může poslechnout, dokonce i tam byla nějaká kamera, takže to může i vidět. Uhum. Byl to takový dialog hluchého s němi. Jo, a pan Jurečka po tobě něco chtěl, nebo si přišel jenom vyslechnout, co chceš ty? No, pan Jurečka se přišel omluvit, tak já mu říkám, mě se neomlouvejte, omluvte se Soukupovi. Dobrý. To bylo všechno, nebavili jste se o tom, jestli má odstoupit nebo ne, o těch tvých požadavcích jste se bavili, já jsem mu říkal, aby odstoupil, on říká, že taková věc se neřeší na chodníku,
A takže jsme se bavili o tomto a pak se mi snažil vysvětlit, co všechno už udělal pro disidenty, jak zařídil, že komunističtí funkcionáři přijdou o část své penze, ovšem v řádu několika stovek, že jo, takže je to bolet nebude. A je to takové, aby se tedy vlk nažral a kozy zůstaly, jak se říká v Česku. A o odstoupení nechtěl ani slyšet. Dobře. Jurečka za tebou byl jenom tady v tom jednom případě, nebo přišel ještě potom někdy znovu? Já si myslím, že pochopil, že jak už si nemáme co říct. Fajn, to se stalo tedy v sobotu, jestli si dobře vzpomínám. A v pondělí jsem si měl jednání s panem premiérem Fialou. V úterý. O čem to jednání bylo? No, to jednání bohužel bylo ve velmi podobném duchu. Když jsem přišel k panu premiérovi, tak mě uvítal slovy, vy chcete destabilizovat vládu. Já jsem mu říkal, ne, naopak, pane premiére, já chci, aby tato vláda byla věrohodnější a já stojím za touhle vládou. Mm-hmm. No a dál? Co dál? No tak to nebylo asi všechno, co jste si řekli. Ne, to nebylo všechno. Já jsem mu říkal, že chceme odstoupení ministra Jurečky a on nepochopitelně říkal, že ho nemůže odvolat. Já říkám, ne, nám stačí, když odstoupí. A on říkal, no, tato vláda se bez něj neobejde, což mi přijde jako takové poněkud zvláštní. A tak jsem říkal, a pane premiére, co by se stalo, kdyby s ministrem Jurečkou spadlo letadlo? A on se na 10 vteřin zamyslel a říkal, no každý je nahraditelný, takže to je celkem jasná řeč, ale když jsem ho tedy požádal, aby se příští den, což byla středa, kdy je zasedání vlády, navrhnul vládě, jestli by nebylo správné vyzvat ministra Jurečku, aby odstoupil, tak řekl, že to nenavrhne, že vláda bez něj existovat opravdu, ale opravdu nemůže. A tak říkám, politici mají rádi kompromisy, tak vám navrhnu velmi slušný kompromis. Nechte si Jurečku a odvolejte to usnesení vlády, které jste přijali loni v lednu, víte které. A on říkal, to nepřipadá v úvahu. Myslíš to odvolání, kterým se přihlásili k odkazu? Tato vláda jednohlasně, tedy i ústy Jurečky, přihlásila k odkazu charty. Čili to by šlo v podstatě o to, když už ten Jurečka neodstoupí, tak, tak prostě zrušte tohleto usnesení, nehlaste se prostě k chartě, kterou vlastně on svým způsobem poškozuje, jestli to řeknu správně. Nebo... Škodí. Prostě škodí vládě tím, že vláda tedy se aspoň v rámci možností nějakým způsobem se k tomu postavila, ale Jurečka se k tomu postavil naopak, takže prostě není možné, toto je schizofrenická situace, takže není možné, aby zároveň byl Jurečka ve vládě a aby zároveň platilo to loňské usnesení. No a premiér to tedy řekl, že to nepřipadá v úvahu odvolání toho usnesení. Ano. A jak tedy došlo k tomu, že to nakonec skutečně jako odvolali to usnesení, nebo zrušili, pardon? No já si to vysvětluju tím, že jak si pochopili, že tam budou do Vánoc. Protože někdo zavolal sanitku s lékařem, nevím kdo, a ta za námi přijela, nevím, ve čtvrtek možná, a
takže jsme oba s Johnem tedy využili příležitosti a ověřili jsme si, že jsme zdraví, že náš tlak, tep, hladina cukru v krvi a ostatní důležité věci jsou v naprostém pořádku a v normě, takže lékař řekl, můžete hladovět, jak chcete. Dobře, no, nakonec to hladovění až tak moc dlouho netrvalo, zaplať Buddha, a vy jste se tedy v sobotu dozvěděli, že vláda to usnesení zruší, ale předpokládám, že jste chtěli asi písemné nějaké potvrzení tohohle toho aktu a skončili jste vlastně v neděli, až když jste dostali písemný jako potvrzení toho. Já začnu asi od konce. Skončili jsme v sobotu v noci, protože nám vládní posel přinesl návrh usnesení, kterým se zrušuje, nebo nevím přesně, teď ho nemám po ruce, to loňské usnesení, o kterém je řeč. Ovšem bylo v něm takové malé čertovo kopítko, a sice půlka jedné dlouhé věty, já to nebudu rozpitvávat, ale zachovali se jako chytrá horákyně a zkusili to na mě a já jsem to nezbaštil. Takže jsem v půlce věty udělal tečku a druhou půlku věty jsem škrtnul a oni to zkousli. A prostě můžeš tu větu citovat, kterou si tam půlku přeškrtnul? Já si myslím, že to prostě bylo hodně podstatné. Pokusili se udělat takovou fintu a sice, že kdyby třeba se splnily ty podmínky, které jsou v tom dalším usnesení vlády, kde jsou dva odstavce, které říkají, co všechno vláda udělá pro bojovníky proti komunistickému režimu, takže by se zase mohli k tomu usnesení přihlásit. Tak jsem si říkal, tohle je chytrá horákyně, to prostě nemůžu, ale samozřejmě vláda má šanci, kdyby náhodou někdy třeba Jurečka z té vlády odešel, tak pak se mohou k usnesení opět přihlásit. A rozumím tomu správně, že pokud tam Jurečka bude, tak prostě ne, jo? Tak ne, ano. Tak ne, to má logiku, já si myslím, že proti tomu nemůže nikdo nic namítat, vláda s Jurečkou nemůže se hlásit k chartě. No a pokud tedy vím, tak vlastně ministr Jurečka, ačkoliv ve svém dopise tvrdil, že nemůže zmírnit tvrdost zákona pro Charlieho Soukupa, tak to najednou udělal. Tak, my jsme se bavili o tom, jak to dopadlo s Karlem Soukupem, že najednou to, co nešlo, jo, najednou to prostě šlo a okamžitě v podstatě. To, co nešlo a najednou to šlo ze dne na den, no tak to samozřejmě je důkaz toho, že ministr Jurečka má tu pravomoc, že může zmírnit to do zákona, kdy chce, jak chce a komu chce. Přesně tak, ministr má tu pravomoc. Ano. Dobře, takže Karel Soukup je v tuto chvíli vyřešen, důchod má dorovnaný, říkám to dobře. Ano. Tak, a co ti ostatní, o kterých jste se zmiňovali v tom dopise už před více než rokem, v srpnu tuším loňského roku, Třešňák a další lidi? No, ty ostatní, existuje další vládní usnesení, které mi ještě teplé přinesl ministr Rakušan, to je myslím ze čtvrtka, jestli si to dobře pamatuju, a v tom stojí, že všechny tyto problémy vláda nějakým způsobem bude řešit a že vyřeší do 15. prosince. A
se bude ministr Jurečka bude instruovat své podřízené u České správy sociálního zabezpečení, dá jim instrukce, jak mají tyto případy řešit. Ano, to pokud vím, to se psalo i v některých médiích, že má Jurečka za úkol zpracovat novelu zákona do 15. prosince, která pak bude muset asi projít přes parlament, samozřejmě jako každá novela, takže doufejme, že to bude co nejdřív vyřešeno, protože myslím si, že pokud tu novelu předloží poslanecké sněmovně, takže ani opozice pravděpodobně nebude protestovat. Opozice určitě nebude protestovat, poněvadž jsem sledoval z otázky Václava Moravce, kde byli zástupci z vládních stran i opozičních a napříč politickým spektrem, jak se dneska říká hezky, tak se všichni shodli, že toto je ostuda této země a že je potřeba to řešit a pokud možno rychle, dokud ti lidé žijí. To by bylo záhodno. Prosím tě, to je z mé strany asi poslední otázka. Kdyby, řekněme, že ta novela bude vypracována, projde parlamentem, ale nebude to skutečně řešit ty problémy. Prostě pokud bude tam, já nevím, jak bych to líp řekl, prostě nebudou odstraněny ty současné problémy. Máš nějaký plán pro tento případ? Já si myslím, že tato situace nenastane, protože se připravuje jakási, řekněme, třeba kontrolní skupina, prostě skupina lidí se chce podílet na přípravě těch reform nebo minimálně kontrolovat, jak to bude probíhat. A myslím si, že prostě tento problém nebude. Jo, čili když se takhle zeptám přímo, bude na té novele spolupracovat i autoři toho původního zákona? To samozřejmě nevím, poněvadž mezi tím se zásadně byly volby, změnil se parlament. Kdo na tom bude pracovat, je mi celkem jedno, ale doufám, že to už teda udělají dobře. Definitivně dobře, tak. Dobře, tak to je všechno. Děkuji pěkně za rozhovor a pořádně se najez. Já ti taky děkuji za otázky a pořádně jim, protože v sobotu v noci jsem povečeřel, v noci se zpravidla večeří, 2 lžičky medu, v neděli k snídani už jsem měl takhle medu, a když jsem se vrátil domů, tak jsem dostal zeleninovou polévku a po té polévce další svačinu, opět zeleninovou polévku, tentokrát už se zeleninou. A k večeři jsem měl vepřové na houbách. Tak paráda, zdá se, že všechno jde správně, jak by mělo. Tak jo, ještě jednou díky za rozhovor. Ahoj. Ahoj.